Brexit je vystoupení Velké Británie z Evropské unie. Jaký to má ale dopad na mě, na tebe, na normální lidi, kteří chtějí vycestovat za prací do Velké Británie a žít tam normální život? Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnar a ty teď sleduješ Hurá do světa.cz. Kolem Brexitu se stále točí hodně otázek a odpovědí není moc. Co je teda Brexit? Pojďme se na to podívat trošku blíže. Brexit je vystoupení Velké Británie z Evropské unie. Britové, Skotové, Welšané, Severní Irsko, Angličani měli referendum v roce 2016. Vyjádřili se těsným rozdílem o tom, že chtějí vystoupit z Evropské unie a nechtějí být její součástí. To se jmenuje Brexit. Brexit ale ještě nenastal. Brexit nastane nejdříve za 2 roky. Nejdříve britská vláda musí požádat o artikl 50 Lisabonské dohody. V momentě, kdy se artikl 50 aktivuje, tak Velká Británie má 2 roky na to, aby si dohodla mezi svojí zemí a Evropskou unii podmínky, jak to bude potom vypadat, když vystoupí z Evropské unie. Po celou tu dobu bude Británie pořád součástí Evropské unie a nebudou žádné změny. Britové chtějí požádat o artikl 50 až na jaře roku 2017. Takže až roku 2019 opravdu nastane Brexit, opravdu Británie vystoupí z Evropské unie. Takže po celou tu dobu, ode dneška až někde do jara 2019, Češi, Slováci a jiné národnosti Evropské unie můžou pořád vycestovat za prací do Velké Británie bez jakéhokoliv omezení. Pořád můžeš vyjet do Británie, zažádat o National Insurance Number, otevřít si účet bance a začít prostě úplně normálně pracovat. V momentě, kdy nastane Brexit, jak to potom bude vypadat, nikdo v tuhle chvíli vůbec neví. Takže veškeré věci, které si možná slyšel nebo slyšela, jsou pouze a jenom dohady a spekulace lidí a médií a novin, které potřebují prostě mít o čem psát. Jestli se ti video líbilo, dej like nebo sdílej s někým, o kom víš, že mu to může pomoct, protože chce zrovna vycestovat do Velké Británie, a dej subscribe na tenhle YouTube kanál Adam Vojnar. Díky za sledování. Ahoj.